Musím být nízko, jinak do mě budou narážet zase. Pěkně vouchává tady munice, víš ty? Teďka oni se ho nechtějí zbát, oni jsou odnesou jinam. Každá na jednom rohu, ale Ona cíple každá. Jestli balní, oni jsou lidi na pálky, zelo nevidí. Musí mít normálně benzín. Ale... Aha, Ještě vidíš, ještě jich pro Liansku. bude po problému. Tady když si stoupne takový šuma, jak jsou tam mrtví dole pod těma plátvema. To jsou tam, jak vidíš ty černý. Máš baterku, prosím tě? Liasce. Jo, je tam baterka, ale bez baterek a bez žárovky. Třeba počít baterku, že já bych, že tam vzadu nejsme úspěšní.